Ahoj. Čau. Máme tady tu skořici. Tak asi ne. Je jasný, že když se nám to nepovede, tak to budeme muset natočit znovu. Ne. Počkej, já dám napsanou. Máme tady pití. Obyčejnou vodu. Na zapití. Tak hezky tak a stačí, ne? No, to je tvoje, jako já ti to podávám, víš co? Už teď to sypeš, ale víš. Kam? Já to nebudu natáčet znova. Tam už ani není žádná skořice, víš. Protože nemáme skořici, když tě mama řekne. Já mám to stejně. A když já tam nebyla, ani nenašla. Já mám víc. Tak to odsyp. I ty jsi amatér, No, dobrý se. a teď to srovnej. Tak počkej, já to položím, jo? A musíme to odstartovat, jo? Hnedka. Ne, ty vole. 3, 2. 2, Já nechci. 3, 2. Ale dělej, Kájo. 3, Tak jo. 2, 1. Nesmí se. 3, 2, 1. Až mobil mám školu, online. Tak jo, to byla Já mám skořici všude po rukách, všude prostě, to je mega. Takže, počkej, musíme to ještě doříct. Já mám všude skořici, vole. Takže, počkej. Takže to byla naše skořice. Krásná, ne? Tak, Krásná práce. budete chtít ještě něco, tak si pište. Pište. Ahoj. Čau.